Luky, podej mě ten baťoch, prosím tě, tam ten, dík. Díky. Oh!
ještě. Ještě. Vojto, pojď být zezadu. Pojď, Marti. Hned. Fielda nebo Vojta. Dobře! Pojď, Filipe, pojď! Marťas! Filipe, ale dobře to bylo, dobrý, otoč se. Nevadí, zaber zpátky.
zůstaň tady, Filipe, zůstaň tady. Zaber zpátky, Filipe, zaber! Marťo, leva. Yeah, I know.